cena elektrické energie. Odběr elektrické energie může být buď maloodběr nebo velkoodběr. V této přednášce se budu zabývat pouze velkoodběrem. Velkoodběratel je připojen na síť vysokého napětí nebo případně na síť velmi vysokého napětí. Nejdříve si definujeme základní pojmy. Čtvrthodinový výkon. Čtvrthodinový výkon je průměrný výkon za čtvrt hodiny. Zjistíme ho třeba tak, že změříme spotřebu za daný interval, to je za 15 minut, a podílíme ho časem. Z toho dostaneme průměrný čtvrthodinový výkon. Čtvrthodinové maximum je nejvyšší dosažený čtvrthodinový výkon za období 1 měsíc. Rezervovaný příkon. Rezervovaný příkon je čtvrthodinové maximum, které je uvedeno ve smlouvě o připojení. Rezervovaná kapacita. Rezervovaná kapacita je hodnota čtvrthodinového maxima, která je sjednaná na určité období. Čtvrthodinové maximum se rezervuje na období 1 rok a je to možné rezervovat formou roční rezervované kapacity, znamená, že po celý rok je stejná hodnota, a pro některé měsíce můžeme přikoupit ještě navíc takzvanou měsíční rezervovanou kapacitu, MRK. Takže celková rezervovaná kapacita se rovná součet roční rezervované kapacity plus měsíční rezervované kapacity. Uvedeme si zde příklad výpočtu ceny pro nějaký konkrétní příklad. Vybral jsem si naší školu, kde pro elektrické vytápění, kde máme elektrické vytápění a jsme velkoodběratelé. Jsme připojení na distribuční síť 22 kV pražské energetiky. Takže uvedeme si nějaký příklad. Příklad. Je to škola. Je to v Praze, Praha. Takže je to připojeno na distribuční síť pre-distribuce a ten příklad provedeme pro měsíc leden roku 2021. V měsíci v lednu 2001, řekněme, budeme mít čtvrthodinové maximum, znamená, že největší dosažený čtvrthodinový výkon 40 kW, všechno se to udává v megawatech, takže převedu to na megawaty, je to 0,04 MW. Rezervovaný příkon, který máme uveden ve smlouvě o připojení, je 800 kW, takže je to 0,8 MW. Rezervovanou kapacitu máme sjednanou na celý rok ve výši 30 kW, a pro leden jsme si přikoupili ještě 12 kW pro měsíční rezervovanou kapacitu. Takže roční rezervovaná kapacita je 0,03 MW, měsíční rezervovaná kapacita je 0,012, takže součet roční rezervované kapacity a měsíční rezervované kapacity je 0,042. Ještě pro úplnost musíme taky uvést spotřebu. Ten odběr naší školy je dvoutarifní. Spotřebu v době trvání vysokého tarifu máme 3 MW, MW hodiny, vysoký tarif 3 MW hodiny, a v nízkém tarifu v lednu máme odhadem spotřebu 80 MW hodin. Nízký tarif 80 MW hodin. Když budeme počítat cenu za elektrickou energii, tak ty jednotlivé položky můžeme rozdělit do dvou typů. Jednak jsou to položky fixní, paušální, ty si platí měsíčně a nezávisí na spotřebě. A pak jsou to položky, které závisejí na množství. Takže pokud si probereme ty paušální položky, paušál, takže položky, které zaplatíme každý měsíc, tak ty se skládají z následujících. Jednak je to měřený výkon. Měřený výkon.
výkon. Tato položka připadne obchodníkovi. Tak v našem případě my nakupujeme elektrickou energii od pražské energetiky, tak to připadne v pražské energetice. Obchod. Tato částka činí 179 tisíc korun za každou naměřenou, za naměřené maximum megawattů za měsíc. Je to za to čtvrthodinové maximum. Tato položka, někteří obchodníci tuto položku u velkoodběru nemají. Pak samozřejmě ty nějaký náklady, které mají spojený s tím dodáním, mají zase skovaný v jiných položkách. Když to vyčíslíme pro naši školu, když tady bude teda příklad, dám stoupeček, příklad škola, takže naměřené maximum máme odhadem 0,04, takže krát 0,04 se rovná 7160 korun za měsíc. Připadne to obchodníkovi. Další položka je platba za rezervovanou kapacitu. A protože my máme rezervovanou kapacitu složenou z roční rezervované kapacity a z měsíční rezervované kapacity, tak tady budou dvě položky. První položka je roční rezervovaná kapacita a druhá položka bude měsíční rezervovaná kapacita. Tato částka připadne distribuci, takže v našem konkrétním případě pre distribuce. A protože distributor pracuje podniká na základě licence, tak ta částka, ta cena je regulovaná, najdeme i ve vyhlášce ERÚ. A konkrétně činí pro roční rezervovanou kapacitu rok 2021 činí 194 060 korun za každý megawatt a měsíc roční rezervované kapacity. Měsíční rezervovaná kapacita je trochu dražší a činí 213 368 korun za každou megawattu a měsíc pro měsíční rezervovanou kapacitu. Takže když to vyčíslíme, tak dostaneme roční rezervovanou kapacitu, máme 0,03, takže tato 194 060 krát 0,03 máme 5822 korun za měsíc. A u měsíční rezervované kapacity tady máme 12 kW, takže to je krát 0,012. Rovná se 2560 korun za měsíc. Tady bych chtěl upozornit na jednu věc. Vyhláška ERÚ umožňuje, když se splní určité podmínky, že se ten čtvrthodinové maximum měří pouze v době trvání vysokého tarifu. A protože naše škola tyto podmínky splnila, tak vlastně to dosažené maximum, který máme zde, těch 40 kW, je vlastně měřeno pouze v době trvání vysokého tarifu, protože ve škole topíme, tak v době trvání nízkého tarifu to maximum máme asi kolem 600 kW, takže samozřejmě tato výjimka nebo tato možnost, že to ta vyhláška umožňuje počítat to pouze ve vysokém tarifu, je pro naši školu velmi, velmi výhodná. Další položka, kterou máme, je činnost, která je označená jako činnost operátoru trhu. Je to položka, kde je zahrnuty náklady na zúčtování odchylek, administrace zdrojů, admin, a příspěvek na činnost energetického regulačního úřadu. Za to zúčtování se platí koruna za měsíc za každé odběrné místo, administrace zdrojů, podporovaných zdrojů, za to se platí ten příspěvek
52 halířů za každé odběrné místo a příspěvek ERU činí 2 koruny 39 korun za každé odběrné místo. Ty poplatky za to zúčtování administrace zdrojů jsou definovány ve vyhlášce ERU. Příspěvek ERU je dán nějakým vládní vyhláškou. Dohromady, když to sečteme, tak je to poplatek 3 koruny 91 halířů za každý měsíc. Poslední položka, která může a nemusí být v oblasti paušálu, je podpora výkupu. Já to označím hvězdičkou, že tato položka tam může a nemusí mít. Tato položka trošičku komplikuje ten výpočet. Je to podpora výkupu z podporovaných zdrojů. Tato částka se potom přerozděluje těm podporovaným zdrojům, těm výrobcům. Přerozděluje. A tato částka zase je regulovaná. Velikost tu částku najdeme ve vyhlášce ERU. A činí 65 510 korun 69 halířů za každý megawatt rezervovaného příkonu a měsíc. Trošičku je to komplikovaný tím, že tato položka se ještě vyskytuje ve výpočtu v těch složkách, které závisí na množství, a v konkrétním výpočtu se potom použije ta položka, která je pro toho odběratele výhodnější. Takže tady napíšu poznámku, je-li to výhodné. Uvidíme, až dojdeme k těm položkám toho množství, jestli to skutečně výhodné je nebo není. Ještě to tady doplním, tak tady, když to počítáme za jeden měsíc, tak tady v tom příkladu vlastně každý měsíc naše škola zaplatí 3 koruny 91 halířů za měsíc. Zde, když to vynásobíme rezervovaný příkon máme 800 kW, takže to krát 0,800, že to máme megawattech a dostaneme 52 409 korun za měsíc. Další položky jsou položky, které závisí na množství. Množství. Zase to budu zadávat megawatt hodinách. Takže stejně jako u toho maloběru máme cenu silové energie. Silová energie. To připadne obchodníkovi. Případně obchodníkovi, ten ji taky samozřejmě stanovuje, takže je otázka nějaký dohody, můžeme ji třeba nějakým způsobem soutěžit. V našem případě máme dvoutarifní odběr, dvoutarifní tu sazbu, takže ve vysokém tarifu máme vysoutěženou cenu, nebo cenu, kterou máme u toho obchodníka, je 1490 korun za každou odebranou megawatt hodinu ve vysokém tarifu. A v nízkém tarifu máme cenu 1390 korun za každou odebranou megawatt hodinu v nízkém tarifu. Tady, když to konkrétně spočítáme, ve vysokém tarifu máme odběr 3 megawaty, takže výsledek je 4470 korun za měsíc. V nízkém tarifu máme odběr 80 megawatt hodin, když to vynásobíme mezi sebou, dostaneme 111 200 Kč za měsíc. Další položka je daň z elektřiny. Daň z elektřiny. Pozor na to, to není DPH, to je daň z elektřiny. To připadne do státu, do státního rozpočtu, vylepší to náš rozpočet státní. Velikost je definovaná zákonem. Je to zákon číslo 261 z roku 2007 sbírky. Pozor na to, je to definovaný zákonem. V zákonech jsou často nějaké výjimky, tak jsou zde i výjimky. Výjimky jsou jednak v okamžiku, pokud ta elektřina byla vyrobena v nějakých obnovitelných zdrojích, podporovaných zdrojích,
prokazatelně, tak pak se ta daň nemusí platit. Dále se ta daň nemusí platit při určitých výrobních procesech, které jsou velmi náročné, hlavně v oblasti metalurgie. Kolik to činí ta daň? Daň činí 28 korun a 30 halířů za každou spotřebovanou megawatt hodinu. Takže v našem případě celková spotřeba je 83 megawatt hodin, vynásobím krát 83 a dostaneme 2349 korun za měsíc. Následují ještě položky použití sítí, protože jsme samozřejmě připojení na distribuční síť pre-distribuce, tak tam má s tím taky určité náklady, takže to vlastně tady z té položky to kryje, dostane to teda distribuce. A zase, protože distributor v našem případě pre-distribuce je licencovaná živnost, tak ta cena je regulovaná, najdeme ve vyhlášce ERÚ. A činí pro Prahu, pro pražskou energetiku 47 korun 87 halířů za každou odebranou megawatt hodinu. Takže celkem jsme odebrali v nízkém a vysokém tarifu dohromady 83, vynásobíme 83 megawatt a dostaneme 3973 korun za měsíc. Předposlední položka jsou systémové služby. Protože samozřejmě je potřeba taky zajistit chod naší elektrizační soustavy, potřeba regulovat, zajistit prostě přenosovou soustavu, tak v našem státě se o to stará ČEPS, takže to je ta položka systémové služby, ČEPS, dostane to ČEPS, Česká přenosová, a protože zase Česká přenosová pracuje na základě licence od státu, ta cena je regulovaná, najdeme ji ve vyhlášce ERÚ. A činí 93 korun 30 halířů za každou odebranou megawatt hodinu. Takže ještě vynásobíme krát 83, dostaneme 7744 korun za měsíc. No a poslední položka je ta, kterou jsem tady měl jednou uvedenou, která nám to komplikuje, a je to podpora výkupu. Ta se potom přerozděluje těm podporovaným výrobcům. Zase je stanovená vyhláškou ERÚ, je regulovaná ta cena a činí 495 korun za každou odebranou megawatt hodinu. Takže když to vyčíslíme, dostaneme krát 83, dostaneme 41 085 korun za měsíc. Zase tady vidíte, že ta položka se vyskytuje dvakrát a použije se to ta, co je pro ty odběratele výhodnější, takže pokud bychom ji počítali, použili způsob výpočtu přes ten rezervovaný příkon, tak bychom zaplatili za měsíc 52 409 korun. Když to vypočteme, použijeme ten způsob, který se počítá přes to množství, tak bychom zaplatili 41 085 korun za měsíc. Takže tady vidíte, že tady to je menší částka, takže my použijeme tento způsob výpočtu. A tady to dám do závorky. Záleží vždycky samozřejmě na konkrétním odběratele, na konkrétní velikosti rezervovaného příkonu, jak je ten rezervovaný příkon využit a na odebrané množství. Já tady ještě pro jistotu napíšu, že se použije, je-li to výhodné. Takže v našem konkrétním případě jsme použili vlastně ten výpočet přes množství. No a když to takhle máme vyčíslený, takže můžeme sečíst ty položky, které závisí, které jsou paušální. Takže v našem případě sečtu tyto položky a když sečteme 7160, 5822, 2560, 3091, tady to napočítat nebudu, tak dostaneme částku 15546 korun za měsíc. Takže každý měsíc
nezávisle na velikosti odebraného množství zaplatíme 15 546 korun. Pokud sečteme ty položky, které závisí na tom množství, že tady máme vysoký nízký tarif, tak trošičku se nám ten výpočet komplikuje, takže sečteme tu částku dohromady, když to dohromady sečteme, tak nám to vychází, když sečteme 4470, 111200, 2349, 3973, 7744 a 41085, tak dostaneme 170 821 korun za měsíc. A pokud to podělíme odebraným množstvím, aby jsme měli průměrnou cenu, tak dostaneme 2058 korun za odebranou megawatt hodinu. Je to průměrná cena. Takže můžeme říct, že paušální platba například ty naší školy je každý měsíc 15 546 korun za měsíc plus za každou odebranou megawatt hodinu zaplatíme 2058 korun. Když to sečteme dohromady celkem, když sloučíme tady ty dvě položky dohromady, tak dostaneme 186 367 korun za měsíc. Takže naše škola zaplatí odhadem měsíci v lednu roku 2021 částku přibližně 186 367 korun za měsíc. Kdybychom spočítali průměrnou cenu a podílíme to 83 megawatt hodinami, dostaneme 2245 korun za megawatt hodinu. Tady pozor na ty dvě částky, tady to je průměrná cena bez fixu, tady to je průměrná cena včetně fixu. Kdybychom to ještě nějak propočítali, tak ta částka, která závisí na tom paušálu, je asi 8% a ta částka, která závisí na tom množství, je asi 92%. Kdybychom si tady ještě vyčíslili, kolik přísluší obchodu z toho přísluší asi 66%, to znamená, že to jsou položky, je to tato položka a potom položka té silové energie, takže to tvoří dohromady asi 66% a ostatní tvoří 34%. Takže ze dvou třetin ta cena je v podstatě dána obchodníkem, proto samozřejmě se vyplatí vybírat si obchodníka, protože to má na to celkem velký vliv. Všechny ty ceny jsou bez DPH, který je 21%, takže pokud bychom chtěli ještě mít včetně DPH, museli bychom všechny ty položky vynásobit krát 1,21. Ale to není všechno. U toho velkoodběratele, nebo u toho velkoodběru, jsou definovány smluvní přirážky, na rozdíl od maloodběru. U maloodběru nejsou smluvní přirážky. Tam vlastně, když překročíme rezervovaný příkon, překročíme hodnotu velikosti jističe, tak nám ten jistič vypadne. U toho velkoodběru to není. Tam samozřejmě ten odběr se nám neodpojí, což by samozřejmě mohlo mít nějaký katastrofální důsledky pro nějakou velkou výrobu, ale zaplatíme za to smluvní přirážky. A ty smluvní přirážky jsou následující. Smluvní přirážky. Ty smluvní přirážky jsou definovány zase vyhláškou ERÚ, je to regulováno, a jsou následující. Pokud překročíme rezervovaný příkon, když to špatně naplánujeme dopředu, to se v našem případě nestalo, že jsme měli rezervovaný příkon 42 kW a čtvrthodinové maximum 40 kW, tak dokonce jsme tam měli nějakou maličkou rezervu. A kdyby jsme to překročili, takže překroč rezervované kapacity, tak bychom zaplatili 1,5 násobku ceny za měsíční rezervovanou kapacitu. Takže kdybychom to překročili například o 1 kWh, tak bychom zaplatili 1,5krát tu cenu, tady to máme, tady ta cena za měsíční rezervovanou kapacitu je zde, je 2560, takže za 1 kW 213 368, takže za 1 kW je to 213 korun přibližně,
kdybychom to překročili o 1 kW, takže by to bylo 213 x 1,5 a tuto částku bychom zaplatili. Mohl by se taky stát, že bychom mohli překročit rezervovaný příkon. Překročení rezervovaného příkonu. Takže kdybychom ještě navíc překročili rezervovaný příkon, tak tam je smluvní pokuta dvojnásobek měsíční rezervované kapacity. Takže to se počítá samozřejmě ještě k tomu. V našem případě máme rezervovaný příkon 800 kW, takže nám to nehrozí, ale někdo, kdo by měl ten rezervovaný příkon třeba menší, mohl by k tomu dojít. Další věc, co se vyhodnocuje na rozdíl od maloodběru, je otázka jalové energie. V okamžiku, pokud jsme ten odběr měli překompenzován, tak se to považuje za neoprávněnou dodávku jalové energie do sítě. Neoprávněná dodávka jalové energie a ta je zpoplatněná 440 korunama za každou neoprávně dodanou mega volt ampere reaktanční hodinu. Napíšu mínus, že to je jako kapacitní energie. Protože to komplikuje provoz té distribuční soustavy, proto tam je ta částka. V našem případě ten odběr máme vykompenzován, nemáme s tím žádný problém. A poslední položka je nedodržení účinníku. Nedodržení účinníku. Velkoodběratel je povinen udržovat účinník odběru v rozmezí 0,95 až 1. Takže musí být nainstalován třeba nějaký kompenzační rozvaděč, nějakou kompenzaci a průběžně musí kompenzovat účinník. Pokud by tak nečinil, tak tam je smluvní přirážka, která je dána procenty. V okamžiku, kdyby se ten účinník pohyboval v rozmezí 0,949 až 0,60, je to tam rozdělené do několika stupňů, tak ta smluvní přirážka činí 2,85 až 48,85% k ceně za elektrické energie. Ještě tomu se vrátím. V případě, kdyby ten účinník byl horší než 0,599, znamená, horší než 0,6 až 0, tak ta přirážka je 100%. A je to přirážka k ceně za rezervovanou kapacitu, takže to bychom sečetli tady ty dvě položky, dále za použití sítí a za cenu silové energie, akorát ta silová energie, ta cena je tam definovaná vyhláškou ERÚ. Takže samozřejmě, pokud někdo nedodrží účinník, tak ta přirážka je značná.